Tak jsem se konečně dostal také k Realme 7 Pro. K telefonu, díky kterému si u mě Realme opravdu hodně šplhlo. Je to totiž v podstatě telefon na přání uživatelů a přináší do střední třídy velice nutnou možnost volby. Je to trochu jiný telefon, a to má své kouzlo. Skoro stejně velké kouzlo, jako mají moje přechody na sponzora videa. Volthub Ultimate 10 000 je luxusně zpracovaná malá powerbanka. Má 10 000 mAh, micro USB, velké USB s Quick Charge 3 a USB-C s podporou Power Delivery. Plus je tu i cívka pro 10W bezdrátové nabíjení. Takže můžete powerbanku klidně používat doma, na stolku, jako běžnou bezdrátovou podložku. Pokud vás zaujala, máte na ní odkaz dole v popisku videa. Za prvé je tento telefon vyroben kompletně celý z plastu, záda i rám. Je to však ten příjemný, hrubší a matný plast a design zaujme zajímavým předělem. Ten se mně osobně velice líbí, tak nějak mi sedí k tomu modulu fotoaparátu. A vzhledově na mě díky matnému zpracování, barvě i celkovým tvarům Realme 7 Pro působí jako plastová verze OnePlus 8T. Což dává tak trochu smysl, když vlastní oba výrobce stejná společnost. Tím však nemyslím nic špatného, naopak, působit jako OnePlus 8T je dobrá věc. Navíc telefon díky zaoblení krásně padne do ruky a opravdu pohodlně se drží a ovládá. Ani není největší mezi konkurenty. Neřekl bych, že je kompaktní, ale určitě se drží snadněji než většina dnešních telefonů. Celkově je to vlastně jeden z nejlépe zpracovaných plastových telefonů své třídy. Jako u každého Realme platí i zde, naživo vypadá telefon daleko lépe. Krom hezkého designu mohu pochválit také hardware. Snapdragon 720G, 8 GB RAM, 128 GB úložiště a nechybí ani trojitý slot pro dvě simky i microSD kartu zároveň. Hardware je skvělý a určitě si není v této oblasti na co stěžovat. Vždyť tu je třeba i Bluetooth 5.1 a nechybí ani NFCčko. Tak trochu průměrně působí na poměry střední třídy v dnešní době baterie s kapacitou 4500 mAh, z které dostanete maximálně tak den a půl. I s náročnějším používáním však vydrží telefon pohodlně ráno druhého dne ještě cestu do práce, takže si není podle mě opět na co stěžovat. Je to dostatečně dobrá výdrž. Více než o výdrž jde u tohoto kousku ale o rychlé 65W nabíjení. To je vyšší výkon, než nabízí řada vlajkových lodí. A tady dostanete 65W nabíječku i v balení. Hodí se zmínit, že 65W zvládne telefon právě jen přes vlastní nabíječku. Ale to ničemu nevadí, tak už to bývá. Dostat se z 0 na 100% u telefonu střední třídy za méně jak 40 minut je prostě impozantní. Teď už jen zapracovat na softwaru, který by to nabíjení krotil, kdybych třeba chtěl více šetřit životnost baterky. Manuální nastavení nabíjení tu totiž není, ale to přijde s novou verzí nadstavby. Furt se mi uvolňuje ten řemínek u těch hodinek a už mě to štve. Půjde do recenze. Honory. V tomto modelu je totiž zatím stále Android 10 se starší verzí Realme UI. Už tahle verze je daleko lepší než to, co jsme dostali na začátku roku. Dá se v klidu používat. Přesto však až nové Realme UI 2.0 přinese spoustu vizuálních změn i funkcí, které nadstavbu modernizují a ještě více odlehčí. Už nyní mohu ale pochválit rychlost systému. Plynulost je rovněž na velice vysoké úrovni. Ale některé animace mi přijdou u Realme stále zvláštní. Ne svým během, ale zpracováním té animace. To je opět něco, co vylepší aktualizace, kterou tento kousek zaručeně dostane. Co hodně překvapí u telefonu střední třídy, jsou vždycky stereo reproduktory. Ty Realme má a jsou velice hlasité na dané poměry. Pravda, nejsou to extra dobré stereo reproduktory, zvuk je plochý a nezáživný, ale co chcete od telefonu střední třídy? Pořád je tu dobrý prostorový efekt a telefon hraje lépe jak většina konkurence s jediným spodním repráčkem. A nezapomeňme zmínit také jack pro sluchátka. Ten se může hodit. Hlavní chloubou telefonu je však podle mě display a právě to je také důvod, proč si u mě Realme získalo větší uznání. Po vydání řady Realme 6 se totiž ozvali uživatelé v průzkumech společnosti, že by radši měli u takového telefonu hezký 60Hz AMOLED než horší 90Hz IPS panel. A tak jim Realme vyhovělo. Realme 7 Pro má 6,4 palcový Super AMOLED panel s Full HD rozlišením a je to skvělý displej. Má krásné saturovanější barvy, výborný kontrast i čitelnost. Jas je vysoký za dne a večer zase ideálně nízký. Nemám s ním jediný problém. Dobře. Ta brada telefonu mohla být tenčí, ale to mi zas tak moc nevadí. Displej je krásný a je krytý Gorilla Glass 3+, za což jsem rád. To je totiž dodnes jedno z nejodolnějších skel, co se škrábanců týče. Neobstojí tolik proti pádům, ale já bych radši ochranu proti tomu všednímu používání.
Ani si nepamatuju, kdy naposled mi telefon nějak spadl na beton venku nebo tak něco. V displeji je pak i čtečka otisků prstů, která je velice rychlá i spolehlivá. Čtečky Realme prostě umí, ale přesto bych radši, kdyby tu i s AMOLED displejem byla ta fantastická čtečka na boku v zapínacím tlačítku. Ale to je pouze moje preference. Zkrátka se Realme zase velice povedlo, jako obvykle. Ale zase to vše hatí tak trochu fotoaparáty, jako obvykle. Hlavní 64 megapixelový senzor je za dne v pořádku. Není to nic extra a konkurenti ze stáje Xiaomi budou dělat se stejným senzorem o něco hezčí snímky. Barvy jsou trochu saturovanější, detailů je dost a dynamický rozsah ujde, ten je v pořádku. Problémem je však trochu ostření, které na blížší vzdálenosti blbne. Za trochu horšího světla začne vykukovat šum a večer je ostření hodně zmatené. Pomůžete mu však nočním režimem, který mě překvapil. Většinou v těchto cenovkách noční režim jen přidá kontrast, přiostří fotku, stlumí protisvětla a podobně. To dělá i Realme, ale navrch ještě skutečně prosvětlí fotografie, což je často u tohoto kousku potřeba. Výsledkem jsou tak občas až nečekaně povedené fotky, které porážejí konkurenty. I v husté mlze si Realme schopně poradilo. Někdy to ale telefon zase s tím zesvětlováním přežene a dostanete pak přefiltrovanou kresbu na místo hezké fotky. Oceňuji ovšem, že tento noční režim funguje také u 8 megapixelového širokoúhlého fotoaparátu. To se stále moc často nevidí ani u dražších telefonů. Večer tedy vymáčknete z tohoto senzoru více než jinde. Za dne je to však při nejlepším šedý průměr. Měkčí snímky, nic moc barvy, prostě klasika u Realme dané cenovky. Klasikou už jsou také dva 2-megapixelové senzory pro makro a rozmazání pozadí, které jsou zde namísto teleobjektivu, který měl předchůdce. To je dost velké zklamání. Stejně tak jsou jiné také přední fotoaparáty. Dříve byl v průstřelu hlavní a širokouhlý senzor. Nyní je tam pouze lepší 32-megapixelová kamerka, která tvoří trochu ploché, ale velice solidní detailní fotografie, které vypadají lépe než dřív. Je tedy na vás, zda byste chtěli jednu lepší kamerku nebo dvě univerzálnější. Video ve 4K a 30 fps pak nedoznalo mnoho změn. Je ucházející a opět spadá do průměru dané třídy. Nic extra. Ostatně to platí až na ten občas překvapivě schopný noční režim o všech fotoaparátech Realme 7 Pro. Nic extra. Ve výsledku je ovšem Realme 7 Pro za 7999 korun hodně dobrý telefon, který nijak nezaostává za ostatními. Má dobrou výbavu, zajímavější vzhled a vyjímá se především ve třech oblastech. Ultrarychlé nabíjení, stereo reproduktory a parádní Super AMOLED display, který není ani tak velký, jak telefony v dnešní době bohužel v drtivé většině mývají. Tohle je ještě příjemný rozměr. Ještě nedávno by byl tohle patrně nejlepší telefon své cenovky. Jenomže Xiaomi má ještě co říct. Na našem trhu máme levnější Poco X3 a brzy přijde také Mi 10 T Lite. Oba modely budou mít trochu vyšší výkon a o něco lepší fotoaparáty. Avšak hlavním rozdílem je výrazně větší 120 Hz IPS display. Tím pádem už toho nemáme úplně výběr toho nejlepšího telefonu za dané peníze. Ale výběr toho nejlepšího telefonu pro vás. I samotné Realme má za nižší cenu Realme 6 Pro, které je úplně stejné, ale má jiný design, teleobjektiv vzadu, šíro navíc vepředu a horší, ale 90 Hz IPS display s menší baterkou a pomalejším nabíjením. V akci je teď i Realme X55G, které zase obětovalo pár funkcí za silnější 5G procesor a 120 Hz IPS display. Třeba já osobně bych měl radši hezký AMOLED než 120 Hz IPS panel ve zmiňovaných telefonech. Nejsou to ošklivé displeje, ale tenhle AMOLED je hezčí a navíc dostanete třeba také Always On funkci. Někdo jiný bude ale chtít především ten plynulý displej. A to je zcela v pořádku. Je skvělé, že máme i ve střední třídě nyní takto na výběr. Xiaomi má nadupaný zajímavý telefon se 120 Hz a Realme má zase nadupaný zajímavý telefon s AMOLEDem. A druhý pro jistotu také s těmi 120 Hz. Jeden má větší baterku, jiný dvakrát rychlejší nabíjení. Jeden má velký displej, druhý zase na dnešní poměry příjemně menší. Jeden krapet vyšší výkon, druhý více paměti a stereo reproduktory. Ta možnost volby je fajn. Osobně bych vám v každém případě Realme 7 Pro úplně s klidem doporučil. A až dostane tento kousek novější nadstavbu, která řadu věcí napraví a vylepší, tak bych možná i řekl, že bych Realme kolem těch 8000 osobně preferoval. Je to zkrátka jeden z těch sympatických telefonů, který bude patrně mnohými podceňovaný, ale podle mě má šmrnc a nabízí toho fakt hodně. Mě používání bavilo a vás bude podle mě také. Vážně se těším, co předvede Realme příští rok. Zkrátka, mám rád menší značky. Takové ty underdogy, no. Musí se snažit a je to fajn. To fajn, fajn. Se to roztáčí. Je to fajn, je to fajn, je to fajn. Je to fajn, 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 je to fajn, fajn.